Zdravíme všechny příznivce sportu. Vítám vás u dalšího dílu magazínu Cvičík. Postřeh. Co děláš? Dobře, že ty nejseš ale vůbec pevněná. Ale jak se mám nespevněná? No to si ukážeme v dnešním díle. Aha, tak jdeme na to. Tak Verčo, jak se ti líbil dnešní díl? Jo, bylo to prýmé, naučila jsem se zpěvňovat. Jo, jde ti to hezky. Teď když mě stačíš, tak už určitě nespadnu. No, tak uvidíme. Tak ahoj.